Bdělí strážci hranic. Jednotky, které mají zajistit, aby se skrze zemskou nebo státní hranici nedostal nikdo, kdo se přes ní dostat nemá. Někdy dovnitř, jindy ven. Co když se ale takoví strážci hranic obrátí vůči vlastnímu státu? Co když se rozhodnou, že se dění v republice neubírá tím správným směrem a že je třeba zasáhnout? Pod hrozbou nasazených bajonetů a pušek donutil železničáře k přistavení speciální železniční soupravy. Vezmeme vás do časů, kdy se Československo potácelo v porodních bolestech a kdy se do nově vzniklé armády mohl dostat vlastně kdokoliv, kdo měl na sobě uniformu. I to nakonec vedlo k tomu, že na Prahu mířil obrněný vlak plný vojáků, kteří měli v plánu zavést vlastní formu diktatury. Chtějí slyšení u prezidenta Masaryka a že zlepší poměry ve státě formou krátkodobé diktatury, v jejímž čele bude právě Masaryk stát. Příběh železnoruckého povstání nepatří mezi ty, o kterých bychom se učili v hodinách dějepisu nebo jejichž výročí bychom si každý rok připomínali, i když bychom možná měli. Jde totiž o první vojenskou vzpouru, kterou Československo zažilo. Říjen 1918 a vznik Československa. To známe všichni. Jenže už když řekneme listopad nebo prosinec 1918, tak začneme tápat. No a když se řekne rok 1919, potom se většina z nás shodne tak maximálně na tom, že to už Československo existuje a všichni jsou v něm šťastní a spokojení, protože právě začalo krásné období první republiky. Jenže právě rok 1919 byl plný událostí, které obyvatele Nové republiky vůbec netěšili. Kromě nepokojů v Sudetech a vojenském konfliktu s Maďarskem a Polskem, sužoval totiž Československo i nedostatek potravin. Ono zásobování potravinami bylo všeobecně problém v nově vznikajícím státu, ale nejenom v Československu, ale de facto v celé Evropě, jelikož na polích vlastně muži několik let nepracovali, protože bojovali na frontách války v různých uniformách a zemědělství tudíž skomíralo. V roce 1917 byla velká neúroda, proto byla o potraviny velká nouze. Ostatně v prosinci 1918, v lednu 1919 probíhaly napříč celým Československem hladové demonstrace, bouře, při kterých docházelo k rabování. Vždycky na nějakou dobu to uklidnil slib politiků z Prahy, že zásobování zlepšíme, ale vždy zůstalo pouze u těch slov, takže zásobovací situace byla katastrofální. A navíc, aby si pražská vláda upevnila svoji moc, tak nenápadným způsobem upřednostňovala zásobováním potravinami oblasti české, zatímco do rebelujících německých oblastí těch potravin šlo poněkud méně, byť oficiálně k ničemu takovému nedocházelo a všichni obyvatelé měli rovná práva. Československo ale mělo tak trochu problém i s vlastními úředníky nebo dokonce s ozbrojenými složkami. Ne všichni byli zkrátka z nově vzniklého státu bezmezně nadšeni a tak se občas i projevy náklonnosti Nové republice změnily ve frašku. Původně byl jakýsi idealistický plán, že v průběhu listopadu, prosince, kdy už bylo jasné, že se bude nový stát koncipovat jako republika, složí všichni státní zaměstnanci, včetně vojáků, slib věrnosti novému státu. Jenomže ve chvíli, kdy k tomu složení slibu mělo dojít, tak se spousta lidí, státních zaměstnanců, tomuto slibu vzepřelo s tím, že už slíbili věrnost a služby monarchii. A nedá se říct, jak bývá často prezentováno, že odpůrci monarchie byli z řad Čechů a Slováků a zastánci monarchie, že byli Němci, prostě šlo to napříč národnostmi. Vláda tak brzy zjistila, že pokud by se měla zbavit všech úředníků a vojáků, kteří nesložili slib věrnosti, tak by republika přestala fungovat. Takže tento nápad raději nechala postupně vyšumět do ztracena. Právě v této atmosféře chce ale také republika obsadit hranice, aby ukázala schopnost Československa si své území ochránit.
Jenže kde vzít vojáky, ze kterých by bylo možné složit nové posádky stráže obrany státu? Nakonec se tak do nově vznikající armády může dostat téměř kdokoliv, kdo působí alespoň trochu jako voják. Vojáci, kteří se ocitli v Železné Rudě, byl jakýsi spletenec lidí s často velice pochybnou vojenskou minulostí, protože ve velkém počtu se jednalo o dezertéry, o lidi, kteří zběhli buď z legií, nebo se dali do služeb Rudé armády a tak dál, a prostě jako dobrodruzi se sólově potloukali zmatenou Evropou po konci frontových bojů na východní frontě, a velká část z nich byla odchycena, když to tak řeknu, při cestě domů polním četnictvem, kde si na území Horních Uher, tam se z nich sestavila jednotka, protože všichni se odvolávali na to, že jsou to legionáři, a tato jednotka byla začleněna do rodící se nové československé armády. A právě z těchto tak trochu pochybných existencí je sestavena druhá pochodová rota prvního praporu, jejichž úkolem je strážit hranice Nové republiky tady v okolí Železné Rudy. Protože tehdy nebyla v Železné Rudě žádná kasárna, byli vojáci ubytováni tady, v hotelu Ostrý, který tehdy nesl název Hotel Seidl. I tuto železnorudskou posádku trápily problémy se zásobováním. Jenže protože tohle nebyli obyčejní vojáci, tak si uměli poradit s nedostatkem zásob svým vlastním způsobem. Aklimatizovali se velice rychle, navázali na tradici šumavských pašeráků, takže začali přebíhat do sousedního Německa, měnili všechno možné za všechno možné, využívali toho, že mají spoustu zbraní, takže pytlačili v okolních lesích, a s tou posádkou vzniknul velice zajímavý problém, o kterém se příliš nemluví. Ti hoši každý večer chodili do hospody, kde v hospodě jediná věc, která byla k dostání, tak bylo místní železnorudské pivo a destiláty nevalné kvality. A hoši zřejmě pod psychickým tlakem, který zažili na frontě, tak alkoholu holdovali značně, a téměř pravidelně docházelo k tomu, že hospodu, kterou obsadili, tak vypili, vytloukli a trošku zdemolovali její zařízení. Proto po mnoha a mnoha stížnostech muselo dojít k rozdělení jednotky, o kterém se příliš neví, a v Železné Rudě zůstala pouze třetina onoho praporu. Další část byla stažena do Bystřice nad Úhlavou, což je vlastně několik kilometrů ve vnitrozemí, ale na železniční trati, aby byla v případě bavorského útoku pohotově k nasazení v železnorudském průsmyku. A parta největších výtržníků byla dokonce umístěna do Janovic nad Úhlavou, ještě o několik kilometrů dál, odkud byla pravidelně večer eskortována na hrad a zámek Klenová, aby neničili místní pořádek a neprovokovali místní lidi a nebyli vůči nim vandalští a agresivní. Pašování, rvačky, agresivita vůči obyvatelstvu nebo vandalismus. Ne, nezní to jako příběh posádky, která by mohla strážit cokoliv, natož hranice. Jenže i tihle vojáci se ku podivu cítili být součástí legionářské tradice. A tak, když se blížilo druhé výročí bitvy u Zborova, dostali nápad uspořádat k tomuto výročí slavnost. Neměla to být ale jen tak nějaká obyčejná slavnost. A tak příslušníci této jednotky vystavili nedaleko provizorních kasáren u silnice ze Železné Rudy do Alžbětína památník, mohylu, která měla připomínat padlé v bitvě u Zborova. A právě tento památník měl být u příležitosti výročí slavnostně odhalen. Jenže nakonec všechno dopadlo jinak. S čím nepočítali a co jim udělalo trošku čáru přes rozpočet, bylo vrtošivé počasí, protože v den, kdy měla být sláva uskutečněna, to je tuším 15. července 1919, tak bylo velice deštivé počasí, byla poměrně zima, takže místo ohlášených a očekávaných několik tisícovek návštěvníků se jich do Železné Rudy sjelo pouze několik desítek. Nicméně slavnost u pomníku proběhla, pomník byl slavnostně odhalen,
odhalen, důstojníci u něho pronesli plamenné projevy, byl tam vlastně ruský vojenský ataše, který na bojovou standartu praporu připnul stuhu svatého Jiří, vzájemně se poplácali po ramenou, zorganizovali slavnostní průvod, ale protože už i v průběhu průvodu se začali účastníci akce rozutíkávat, tak nakonec odpolední program byl zcela zrušen a legionáři se vrhli na kopy řízku, které měli připraveny, a začali to konzumovat a vypíjet množství alkoholu, který měli připravené pro očekávané hosty. A při dostoupení hladiny alkoholu do určité výše jim začalo vrtat hlavou, jak je možné, že nikdo nepřijel oslavovat naše padlé hrdiny od Zborova. V tomto státě je asi něco špatně, legionáři a budovatelé státu nejsou patřičně ohodnoceni a není jim nasloucháno, proto je třeba vyvolat nějakou akci. Ještě stále to mohlo skončit jenom další vymlácenou hospodou. Konec konců budoucí vůdce vzbouřenců František Jelínek se hned následujícího dne těžce opil a pokusil se vyvolat rvačku. Nakonec teda byl zbyt spíš on sám a ještě k tomu ho velitel posádky poslal do Klatov disciplinárnímu řízení. Jenže právě nakládačka a disciplinární řízení byly pro Františka Jelínka nejspíš tou poslední kapkou. Požádal tedy o dovolenou, aby se mohl z rvačky zotavit. Jenomže v hlavě už měl úplně jiný plán. Víme o něm, že narukoval klasicky v rámci mobilizace do rakousko-uherské armády, byl nasazen na východní frontu, kde padl do zajetí, vstoupil do legií. V legiích nějaký čas působil a náhle zmizel. Existují teorie, které ovšem se nikdy nepotvrdily, že přeběhl k bolševikům, a osobně si myslím, při zkoumání jeho povahy a jeho různých výroků, že prostě ve chvíli, kdy to bylo jenom trošku možné a zjistil, že už se ne tolik střílí, takže prostě zdrhnul a na vlastní pěst se pokoušel dostat domů. V posudcích už v rakousko-uherské armádě, stejně tak v legiích, se objevovalo, že má velké sklony k alkoholismu, že je velice násilnický a sebestředný, takže v podstatě jako dobrodruh zmizel a snažil se nějakým způsobem dostat zpátky do Čech. Po nevydařeném výročí bitvy u Zborova i po zostuzení ve rvačce, kdy se ho podle něj měli nejspíš velitelé zastat a ne ho posílat před vojenský soud, došel František Jelínek k závěru, že je třeba v republice řadu věcí změnit. A k tomu je třeba sebrat vojenskou sílu a vydat se směrem na Prahu. Jelínek ale podle všeho nechtěl sesadit prezidenta Masaryka, nebo dokonce sám usednout na Pražském hradě, ale zavést dočasnou diktaturu, v jejímž čele by stál právě Masaryk. V pondělí 21. července 1919 se tak pod Jelínkovým vedením a za vydatné pomoci četaře Josefa Glasera a desátníka Josefa Floriana v Železné Rudě vzbouřilo prvních 40 mužů. A do večera se jim podařilo přesvědčit i zbytek posádky. Nejprve uvěznili důstojníky, pak obsadili poštu, přerušili telegrafní a telefonní linky a nakonec se vydali směrem k nádraží. Pod hrozbou nasazených bajonetů a pušek donutil železničáře k přistavení speciální železniční soupravy, kde na jeden z vagonů umístili kulomet, čímž dle některých romanopisců vytvořili obrněný vlak. A tato vlaková souprava se vydala do vnitrozemí s plánem, že chtějí slyšení u prezidenta Masaryka a že zlepší poměry ve státě formou krátkodobé diktatury, v jejímž čele bude právě Masaryk stát. Protože jim bylo jasné, jelikož to byli zkušení frontoví vojáci, že několik desítek mužů nic nezvládne, tak první zastávkou se stalo nádraží v Nýrsku, odkud vlastně vyslali oddíl, který povolal do zbraně jejich spolubojovníky dislokované na zámku v Bystřici nad Úhlavou. Zde zabavili automobil, který se vypravil na zámek Klenová, odkud přivezli skupinku největších výtržníků, protože bavíme se o brzkých hranicích
večerních hodinách. V podstatě ještě nebylo ani světlo a za rozbřesku tato vlaková souprava dorazila do Klatov, kde opět vojáci zkušeně věděli, zaujali, obsadili strategické důležité body ve městě, to znamená nádraží, poštu, telegraf a eliminovali místní městské strážníky a četníky a posléze obsadili dragounská kasárna. Fintou, že stráži u vrat nebo u brány sdělili, že jdou dojednávat něco se štábem, následně stráž odzbrojili a primárně zajistili sklad zbraní a posléze vyhlásili budíček a neozbrojeným dragounům sdělili, že buď se k ním přidají, anebo že je všechny postřílí. Vzbouřenci vlastně na všech svých zastávkách postupovali stejně. Vždy obsadili poštu a radnici, odzbrojili místní četníky a ustanovili někoho, kdo bude novým vládcem města. Vypadá to jednoduše a efektivně. Když máte pod kontrolou ozbrojené složky i komunikační prostředky, máte vlastně všechno. Jenže to nesmíte na nic zapomenout. Jedinou věc, na kterou zapomněli a která vedla k jejich zkáze, byl moment ten, že zapomněli na drážní telefon, takže z Klatovského nádraží šlo první hlášení formou železničářů nenápadně na železniční stanice o tom, že se tady děje něco zvláštního, že zde skupina, protože samozřejmě, že po cestě holdovali částečně alkoholu, že skupinka divných vojáků se domáhá vlastně násilného obsazení železničních stanic a že vyhlašuje, že se koná rebélie. O zprávě, která už v tuto chvíli putuje směrem ku Praze, ale nemají vzbouřenci ani tušení. A tak i tady v Klatovech obsadí poštu a radnici a v místních kasárnách dají posádce na výběr, jestli se k ním přidá nebo ne. Ti, co se nepřidali, plus samozřejmě důstojníci a poddůstojníci, putovali i hned do arestu. Překvapení ale tentokrát čekalo i na obyvatele Klatov. Nový velitel města Václav Škeřík totiž obratem vydal vyhlášku, která upravovala prodej alkoholu a ceny potravin. Tak vlastně v den, kdy jsem přijeli, tak v Klatovech měl být výroční trh a poté, co na radnici dosadili nového velitele města, tak ten promptně vydal vyhlášku, v níž stanovil určitá kritéria pro chod města. Stejným způsobem se předtím zachovali například v Nýrsku, kde taky na radnici dosadili nového velitele města v Železné Rudě. Vlastně už velitele měli ustanoveného a začali vydávat nařízení, která oficiálně měla vést k úspoře potravin a jejich následnému využití. Zdali je chtěli si nafasovat sami pro sebe, zůstává otázkou, nicméně oficiálně nařízení vyšlo, ale prakticky jej téměř nikdo nedodržoval. Když vzbouřenci odjíždějí z Klatov, jejich díky posilám z místních kasáren už několik set. Teď už nejde jen o pár rebelů, ale začíná být jasné, že tato ozbrojená a alkoholem posílená skupina může způsobit reálné problémy. V roce 1919 totiž můžeme o československé armádě mluvit stále jenom ve velkých uvozovkách. Nesmíme zapomínat, že armáda se v tu dobu budovala a stejně jako to vřelo v celé společnosti, tak armáda ještě neměla pevnou strukturu. Padalo tady spousta návrhů o tom, že v armádě by se vše mělo rozhodovat demokraticky, že mužstvo by mělo důstojníkům odsouhlasovat, jakým způsobem bude cvičeno, jaký budou mít program a tak dále a tak dále. A protože kvalitních důstojníků byl nedostatek, tak v podstatě v armádě se trvalo spousta důstojníků, kteří původně sloužili i v rakousko-uherské armádě, což třeba elementům typu Františka Jelínka vyloženě vadilo, protože se vůči nim snažili vymezit a tvrdili u nich, že jsou to v podstatě nepřátelé nově vznikajícího státu. Ještě v Klatovech vzbouřenci obsadili další vlakovou soupravu. Do jedné už by se totiž jenom těžko vešli. A oba vlaky vyrazili na Plzeň. Po cestě ještě zastavili ve Švihově, kde vzbouřenci opět obsadili poštu a četnickou stanici. Další zastávce došlo v Přešticích, kde podle některých, ovšem to jsou zprávy nepodložené, mělo dojít ke
jednání se zástupci dělníků z plzeňské Škodovky, o nichž vůdci rebelie od začátku tvrdili, že se v Plzni houfem přidají ke vzbouřencům a že jim dokonce dodají nějaká lehká děla, která se v plzeňské Škodovce vyráběla. Ale před dojezdem do Přeštic došlo vlastně k prvnímu zdržení a rozbití celého plánu, a to v podobě akce statečních železničářů, kteří udělali jednoduchou věc. Jak máte zastavit plně ozbrojený vlak, který jede vlastně na vás? Jednoduchou cestou poslali proti tomu jinou vlakovou soupravu. Prázdnou, aby nedošlo k nějakému neštěstí, kdyby vlastně povstalecký vlak nechtěl zastavit. A tyto soupravy se potkaly nedaleko Borov, což je vlastně zhruba na půli cesty mezi městem Klatovy a Přeštice, nebo městy Klatovy a Přeštice. No a strojvedoucí stopičem onoho protivlaku předvedli úžasné divadlo, kdy vystartovali, začali Jelínkovi a spol nadávat, jak si to představují, jaký je to nepořádek, že podle jízdního řádu jejich vlak nemá na trati co dělat, ať koukají zmizet a tak dál a tak dál. Potom, když začali hledět do ústí hlavní Pušek, tak začali trošku krotnout a zřejmě v nich začala hrát pud sebezáchovy větší roli. Nicméně došlo k prvotnímu zdržení a vlastně onen protivlak musel docouvat do železniční stanice Přeštice, kde se mohly soupravy vyhnout. A protože v tu dobu už informace o rebelii přišly na posádkové velitelství v Plzni, tak tím bylo získáno několik desítek minut času na to, aby se začalo přemýšlet, co se vlastně udělá, co se připraví a jakým způsobem bude Plzeň povstalce vítat. Když improvizovaný obrněný vlak dorazil k Liticím, opět se potkal s protijedoucí soupravou a opět došlo ke zdržení. Tentokrát už ale nešlo o akci železničářů. Vojenské velení totiž pochopilo, jakým způsobem lze vzbouřence aspoň trochu zdržet. A čas, to bylo to, co armáda zoufale potřebovala, aby se mohla na vzbouřence alespoň trochu připravit. Probíhala mobilizace všech dostupných sil a byl zjištěn velký problém, protože v podstatě základní plzeňská posádka nedlouho předtím odcestovala na jižní Slovensko, aby Maďarům vysvětlovala, že Horní Uhry po tisíci letech přestanou být součástí Maďarska. A v podstatě v Plzni téměř nebylo koho proti vzbouřencům postavit. Bylo tam několik nově naverbovaných nováčků, ale zkušeným důstojníkům bylo jasné, že pokud by došlo k boji, tak by z toho mohla být obrovská jatka, jelikož neskušení a frontou neprošlí nováčkové by těžko měřili síly vlastně se zkušenými frontovými vojáky, jakým většina vzbouřenců byla. Proto se snažili získat co nejvíce času a padl samozřejmě návrh, že v plzeňské Škodovce určitě budou děla a že proti dělům vzbouřenci ustoupí, ale bylo zjištěno, že v celé továrně nebyl jediný kompletní kanón, protože všechna děla, která už byla střelbyschopná, byla též odtransportována na Těšínsko a na Žitný ostrov. Proto začali horem pádem vyrábět z dřevěných kůlů a atrapy děl, která rozestavovali do pozic nad náspem vysoko na trati, natírali je térem na černo, aby to vypadalo jako kanon v domnělé představě, že zkušený frontový voják tuto léčku nerozpozná, a zároveň probíhala mobilizace všeho, co v Plzni by šlo použít na obranu. Zatímco nováčci z plzeňské posádky natírali děla, byl dokonce povolán i plzeňský německý oddíl domobrany a byl vyslán onen už zmiňovaný protijedoucí vlak, který měl jednak vzbouřence zdržet, ale v němž už také seděli zástupci plzeňské městské správy a plzeňského velitelství. Jen kousek za stanicí Valcha, tedy vlastně na samé hranici Plzně, se vlaky potkaly a začalo vyjednávání. Představitelé armády v tu dobu totiž o vzbouřencích nevěděli vlastně vůbec nic. První věc, kterou se snažili vyzjistit, byl důvod, proč se vzbouřili a požadavky, které vlastně chtějí, protože do té doby nikdo netušil, proč se skupina vojáků postavila na odpor a proč rozjela takovouhle akci.
takže odpovědi se jim dostalo formou toho, že je katastrofální stav republiky, že je třeba zavést mnohá opatření se zásobováním a že jistě prezident Masaryk pomůže tomu, aby se stav zlepšil právě formou jakési diktatury. Proto se vzbouřenci spokojili s odpovědí, že pokud zůstanou v Plzni, takže okamžitě už jsou do Prahy voláni zástupci vojenské kanceláře prezidenta republiky, kteří s nimi přijedou vyjednávat a posléze je doprovodí nějakou deputaci, že doprovodí k samotnému Masarykovi. Jako místo, kde by vzbouřenci nepřišli příliš do kontaktu vlastně s plzeňským obyvatelstvem, aby nedej bože nepadla nějaká zbytečná rána a nerozjelo se válčení, tak bylo zvoleno místo nedaleko železniční zastávky Plzeň, dneska Plzeň nemocnice, vlastně nedaleko hokejového stadionu plzeňských Indiánů, kde byla rozléhlá louka, která sloužila jako cvičiště plzeňským zeměbraneckým kasárnám. Někde v těchto místech se tak vzbouřenci k údivu všech Plzeňanů utábořili a začalo vyjednávání. Vzhledem k tomu, že nikdo nechtěl riskovat, že se vzbouření ozbrojení vojáci vydají směrem do Plzně, tak představitelé města rozhodli, že je třeba udržet je na místě za každou cenu. No a co v Čechách funguje líp než jídlo a pivo? Nic. Plzeňští připravili pro vzbouřence velké občerstvení. Jeden z členů městské správy dostal zářný nápad, že klouce přijel čirou náhodou nákladní automobil z několika sudy piva plzeňského, takže vzbouřenci dostali pivo, dostali najíst a očekávali vlastně příjezd zástupců vojenské kanceláře prezidenta republiky, což byli v podstatě dva plukovníci legií, pan Kopal, tuším, a pan Sýkora, kteří se jali zpočátku vyjednávat. Nakonec to vyjednávání podmínek zůstalo na panu Kopalovi a vlastně Sýkora mezi tím vyjel do posádek, kde osvobozoval v Klatovech a v Nýrsku v Železné Rudě zajaté důstojníky a připravoval tam vlastně klasický průběh kasárenského života. A pod vlivem plzeňského piva a příslibu vlastně toho, že bude jednáno a že zástupci zbouřenců poputují za prezidentem Masarykem, ovšem až se najde v jeho náročném diáři čas a že s nimi bude jednáno pouze ve chvíli, kdy se vrátí do svých posádek. Proto zbouřenci spokojeně nasedli do vlaku, železniční soupravy se vydali zpátky, postupně vystupovali v Klatovech, v Nýrsku, v Železné Rudě, aniž by tušili, že v jejich domovských posádkách už čeká vojenská policie a jejich osvobození důstojníci a zbytek nezbouřeného mužstva, který jim to samozřejmě patřičně osladil a jejich návrat nebyl s uvítacím výborem. Tak. No a tím vlastně celá vzpoura skončila. Někteří z vůdců tedy poté, co pochopili, jak se věci mají, tak se pokusili utéct, ale to už na ně byli četníci a armáda připraveni a pochytali je během několika hodin. Před soudem nakonec stanulo několik desítek zbouřenců. Z toho pět z nich bylo souzeno jako vůdci rebélie. A kdybychom teď tento díl uzavřeli konstatováním, že byli všichni odsouzeni k trestu smrti, asi byste nám bez problémů věřili. Jenže tak jednoduché to nebylo. Vojsko to chtělo spláchnout velice rychle a velice přísně, proto byl svolán takzvaný náhlý divizní soud, což v podstatě byla obdoba válečného soudu, od kterého se v drtivé většině odcházelo s nejtvrdšími tresty. Nicméně František Jelínek podal stížnost na to, že už není válka a že by mělo proběhnout normální soudní líčení, tam už bylo jasné, že začal bojovat o vlastní život, protože mu bylo jasné, že za to hrozí šibenice.
a jeho stížnost byla přijata částečně i na přímluvu prezidentské kanceláře a v podstatě došlo na přelomu podzimu a zimy 1919 k řádnému soudu s o němi rebelujícími jak vojáky, tak bylo zatčeno i několik civilních obyvatel z řad obyvatel měst Klatovy a Nýrsko. Trest smrti ale nakonec padl jen jeden, a to pro organizátora vzpoury Františka Jelínka. Major Václav Kopal, který byl do Plzně vyslán prezidentskou kanceláří, aby se vzbouřenci vyjednával, a který tedy hovořil za prezidenta, totiž rebelům slíbil, že pokud už nějaké tresty padnou, budou mírné. Armádní představitelé proti tomuto přístupu protestovali a výsledkem byl kompromis v podobě trestu smrti pro vůdce vzpoury a tresty odnětí svobody pro ostatní. Jenže ani tento rozsudek nebyl rozsudkem posledním a tak se ani poprava Františka Jelínka nakonec nekonala. Okamžitě putovala žádost o milost na prezidentskou kancelář a de facto obratem přišla odpověď, že poprava se mění v doživotní žalář a František Jelínek stejně jako ostatní vzbouřenci byli následně v roce 1920 zcela omilostněni a dostali vlastně prezidentskou milost kompletně všichni. Osobně v tom vidím snahu zamést tuto událost co nejrychleji pod koberec, aby gloriola navrátivších se nebo vracejících se v tu dobu legionářů nebyla pošpiněna tímto činem. Ostatně samotní legionáři ruští, kteří se mezi tím stihli vrátit, v několika ostrých článcích zveřejněných v dobovém tisku se vymezovali vůči železnorudské skupině a jejich akci. Tvrdili, že s řádným legionářem tito lidé nemají nic společného, že je to banda dobrodruhů a dezertérů a budiš k ničemu a víceméně ostře se vůči nim vymezili. Příběh první československé vzpoury vlastně skončil tak trochu stejně jako začal, tedy vlastně jako fraška. Po necelém roce byli všichni aktéři opět na svobodě a mladá republika se snažila tvářit, že se nikdy nic takového nestalo a ani stát nemohlo. A tuto vzpouru pak příliš nezdůrazňoval ani žádný z dalších politických systémů, které v Československu byly. Strážci hranic totiž měli být později spíše oslavováni a příběh spackané vzpoury tak nějak do obrazu hrdinů úplně nezapadal. Celé desítky let bychom tady asi měli s naší závěrečnou větou docela problém, ale dnes, když už pěkných pár roků můžeme překročit hranici a vlastně si toho vůbec nemusíme ani všimnout, si můžeme i tady na nádraží v Železné Rudě říct, ale tady krásně. Guten Tag!